hraje zápas proti Švédsku Lukáš Bauer, tak Bauí, jak bys ten zápas hodnotil? Nakonec remíza 3-3. Těžký hodnocený, mám takový smíšený pocity, už jsem to říkal. My jsme potřebovali dobrý zápas po té třetí třetině s Německem. To si myslím, že se splnilo. V první třetině jsme hráli trošičku ustrašeně, ale pak jsme se hrozně zvedli a podle mě jsme hráli se Švédama vyrovnaný zápas. Výborný výkon a vlastně nakonec chyběl kousíček k tomu, abychom dneska vyhráli. Takže z tohohle pohledu jsem samozřejmě na nás hrozně pyšnej. Na druhou stranu prostě je to remíza a jsme druhý, takže je to škoda, ale hrozně si vážím toho, jak jsme se zvedli, jak jsme ten zápas vůbec odehráli, jak tam kluci bojovali a to je pro mě důležitý a je to dobrý znamení do těch dalších zápasů. Zároveň vám ale nikdo neodpáře, že to je aktuálně nejlepší výsledek se Švédama na mistrovství světa v historii, tak jak potěší tato informace? Tak nejlepší výsledek to sice je, ale furt je to jenom remíza, takže jsme pokorní, určitě to bereme. Ty první dva zápasy jsme udělali spoustu chyb, teď jsme se trošičku zvedli, takže jsme pokorní, bod určitě bereme, ale mrzí to trošku. Měl jsi tam spoustu výborných zákroků, tak jak se tobě ten zápas chytal a co třeba bylo od Švédu nejtěžší pro tebe? Mně se chytalo dobře, já jsem se na ten zápas těšil, protože jsme se Švédama na mistrovství nehráli strašně dlouho. Takže mně se chytalo dobře. Byl jsem v zápřahu, těch střel bylo docela dost, takže pro golmana je tohle vždycky příjemnější, samozřejmě taky náročnější, ale řekl bych, že to byl celkem fajn výkon a základ do těch dalších bojů, který nás čeká, a kde budou ještě těžší zápasy než dneska. Teď máte poměrně dlouho volno, tak jak ho vyplníte a jak ty sám se budeš připravovat na čtvrtfinále a potažmo posléze boj o medaile? No, volna máme, je to takový nezvyklý, normálně to na mistrovství nebejvá, je to víc rozdělený, jsou tam spíš jednodenní pauzy, teďka je tam jedna velká třídenní. Nicméně taky dneska jsme hráli třetí zápas po sobě a přišlo mi, že sil máme dost a že nám neubejvají, takže já věřím tomu, že tohle problém nebude a jak já se budu připravovat, já se těším, až se vyspím, konečně teďkon, a zregeneruju, zajdu si na masáž a pak uvidíme samozřejmě, co nás bude čekat ve čtvrtfinále, protože to bude strašně důležitý zápas a jsem si jistý, že nebude vůbec jednoduchý, takže se na tom